Nasaďte si 3D brýle a vítejte ve třetí dimenzi. Ve fascinujícím světě 3D filmů navštívíte království zvířat, procestujete půl světa, ponoříte se do hlubin oceánu. Na tento nezapomenutelný výlet se můžete vydat z pohodlí svého obýváku. Vše, co potřebujete, je digitální televize O2 TV, která obsahuje videotéku, včetně 3D filmů, televizní archiv a samozřejmě desítky programů s digitální kvalitou obrazu a zvuku. Vstupte do digitálního světa O2 TV. Pořiďte si set-top box za 1 korunu měsíčně.